Krásný den, já vás všechny moc zdravím a vítám vás u mýho prvního vlogmas. Já jsem se rozhodla, že v prosinci nebudu vydávat žádný jiný videa, kromě těch vlogmas, a právě každou neděli u mě najdete nový video. Vlogy teda budou 4 a tu poslední neděli v tomto roce 27. prosince, tak tento den bych ráda vydala video, kde budu ukazovat částečně vánoční dárky, které jsem nakoupila, a zároveň bych v tom videu teda udělala i soutěž za 5000 odběratelů. Myslím si, že moje vlogmas budou úplně takový obyčejný a budou to hlavně útržky z mých běžných dnů a budou to chvilky, kdy jednoduše já budu mít chuť a náladu vzít kameru do ruky a něco vám natočit. A asi nemám, jako upřímně na rovinu tady říkám, že nemám nějak naplánovaný to, kdy po té kameře sáhnu, jednoduše to nechám plynout tak, jak na to budu mít čas a příležitost, tak vás budu sebou brát. A jinak to by bylo asi všechno. Já budu ráda, když tohle je první vydání, tak když mi třeba napíšete dolů do komentářů, jak se vám ten vlog líbil, popřípadě, co byste tam třeba chtěli zahrnout víc, já uvidím, co bude v mých silách, v mých možnostech, protože prosinec je pro mě i takovej měsíc, že se nedá nějak moc třeba něco plánovat, že opravdu uvidím, jak budu všechno stíhat. Navíc i teďka věřím, že snad bude i brzo spuštěná ta autoškola, abych ji teda konečně mohla dodělat, i když pocity jsou z toho takový zvláštní, protože naposledy jsem řídila někdy v říjnu, myslím, a už bude prosinec, a věřím, že pro každého, kdo dělá tu autoškolu, tak je to takový zvláštní, protože občas přemýšlím nad tím, jestli jsem to nezapomněla, jak se zase budu cítit v tom autě, abych prostě nezačala odznova, protože na jednu stranu mě tak jako mrzí, že to jde. Tu devátou jízdu, kterou už jsem jela, tak to bylo jednoduše tak super, že jsem se cítila v tom autě báječně a najednou prostě střih a teďka jako měsíce doma, no. Takže uvidím i, jak všechno půjde. Určitě tento první vlog vydám a potom jinak snad teda to tak bude, že každou tu neděli bude nějaký to video. Já upřímně uvidím, jestli to tak bude. Budu se teda snažit a jinak teďka už si to videjko teda užijte a určitě budu ráda za zpětnou vazbu. Já od toho, co jsem dělala ten unboxing, tak jsem si nechala ty dobrutky takto vytažený na stole. Jednak proto, že jsem si to nestihla nějak uklidit, ale taky tento týden se uvidím s kamarádkama a chci jim právě odsypat na ochutnávku do skleniček, dám jim na to mašličku a budou mít takovou testovací skleničku teda, takže se s nima podělím. A nejsem teda určitě lakomá, takže doufám, že si pošmáknou. A jinak já se těším, že zítra si zase vezmu do práce nějakou tyčinku, protože dneska jsem měla proteinku čokomeruňku, myslím, a byla naprosto chuťově luxusní. Tak já jsem jim nasypala do té skleničky jednak granolu a taky to liofilizované ovoce a oříšky. Já musím říct, že už jsem všechny ty mixy rozdělala a chuťově je to fakt výborný. Já jsem si teda naprosto zamilovala to mrazem sušený kiwi. A ořechy jsou taky delikatesní, celkově i mrazem sušený banán je teda fakt výborný. Takže kdo máte rádi oříšky, ovoce, tyčinky stejně jako já, tak můžu doporučit, protože všechno zatím, co jsem ochutnala, je teda fakt výborný. Moc jsem si i zamilovala tady ty pistácie v čokouhlí. Já už jsem ukazovala na Instagramu, že když to jíte, tak máte jako černý ruce a i to barví, což je fakt srandovní, že je to opravdu jako uhlí. A je to teda moc výborný. Jsou to právě pistácie v hořké čokoládě, 71,5%. A doma, když jsem to popisovala, tak se mi smáli, s jakým nadšením právě já vždycky ty chutě teda popisuju.
Instagram kámoška Klárka mě kontaktovala, jestli bych jí nekoupila paletku od Catrice a vánoční lak na nechty od Essence z té limitky. A tak jsem si říkala, že jí to právě ráda koupím, protože u ní už to právě neměli, tak vám chci tu paletku ukázat. Já jsem byla mega šťastná, když jsem jí tam viděla. Byl to úplně poslední kus a upřímně právě jsem na to měla štěstí až v páté drogerii v Rossmanu na muzeu, což mě překvapilo, že právě tam taková frekventovaná drogerka. Tak vám to aspoň chci takhle ukázat, že to vypadá naprosto nádherně. A myslím si, že Klárka bude z toho fakt nadšená, protože ta paletka je nádherná. Upřímně sama bych ji asi taky chtěla, i mně by se líbila, takže uvidím třeba, když budu mít ještě někam cestu, tak na tu paletku taky mrknu. A když jsem Klárce zháněla tu paletku, tak když jsem šla do prvního DMK, tak tam samozřejmě tu paletku neměli a mě bylo blbý jako odejít s prázdnou. Víte, jak je takový ten vtip, když odcházíte z obchodu, nic si nekoupíte a máte pocit, jak kdybyste něco ukradli, jo. A stejně potom mě tam zaujala tady tato limitka Sada od Balei. Jsou to teda koupelové bomby a stálo to stovku, jsou tam dvě, vypadá to krásně. A já tohle nejspíš věnuju jako dárek teda kamarádce a určitě jsem to vzala, tu sadu. Když jsem tam viděla, tak mě hnedka zaujala. Bylo to i první DMko, kde jsem tu sadu viděla, takže asi je to teďka limitka, která je tam nějak nově. Ale každopádně si myslím, že jako vánoční dárek to vypadá úplně krásně. Musím říct, že letošní vánoční limitka jak Essence, tak Catrice se moc povedla a Klárce právě jsem koupila i tady ten lak na nechty, který je nádherný. Já sama jsem si ho zamilovala, stejně tak je z něho nadšená i Martinka. A jinak ta paletka je fakt úplně nádherná. A ještě jsem vám chtěla ukázat tady ty krásné stříbrné náušničky, které jsem objednávala kamarádce k narozeninám. A můžu je opět zase ukázat ve videu, protože až video vydám, tak už ty náušničky bude mít u sebe. Mně se teda moc líbily, jak jsou decentní, krásně se třpití. A doufám, že teda z nich bude mít radost. Já to tam teďka musím zastrčit. Musím říct, že mě ty náušničky zaujaly hnedka na první pohled a jsem ráda, že naživo vypadají úplně nádherně, takže doufám, že s nima udělám radost. A ještě jsem si koupila tady ten oční krém od Dermakolu, který je teda určený jak na rty, tak na oči. Já ho budu používat na oči a jsem na něj zvědavá, zaujal mě, tak jsem ho právě koupila a má to být teda intenzivní liftingový krém na oči a rty. Včera do práce mi přišel tento nádherný balíček, já už jsem ho teda rozbalila a znovu jsem tu mašličku uvázala, abych vám ukázala, jak krásně mi to přišlo. Už teda tu mašličku jsem tak nádherně nenaaranžovala, jak mi balíček poslala Tereska. A tady ten balíček mi udělal obrovskou radost a zároveň jsem Teresce psala, aby mi nic neposílala, protože ona právě chtěla sehnat řasenku od Meku, takže mi poslala penízky a já jsem jí zajistila tu objednávku a balíček a odesílala jsem jí to teda na Slovensko. A ona mi ještě jako poděkování poslala balík plnej kosmetiky a já jsem z toho byla strašně dojatá a Teresko, ještě jednou ti moc děkuju. Já jsem ti psala zprávu, ale chci ti poděkovat i prostřednictvím tohoto videa. Jednak taky strašně moc děkuju za milej dopis, protože já sama vždycky, když posílám holkám nějaký balíčky, tak tam vždycky doplním i osobní věnování. A jak jsem sama tak jako lidsky založená, tak mě vždycky dopis strašně moc potěší. A já teda hrozně moc děkuju, takže vám chci ukázat, co jsem v tom balíčku našla. Balíček je teda opravdu nadupaný. A já musím říct, že když jsem viděla nahoře roušky, tak mě to tak prostě zahrálo u srdce a říkala jsem si, že tahle doba je taková, že si posíláme i tady ty věci. A je to jednoduše tak, jak to je. Každopádně za roušky moc děkuju, protože ty se samozřejmě budou hodit. No a potom tady mám spoustu kosmetiky, se kterou teda nemám zkušenosti, takže jsem ráda, že ji budu moct vyzkoušet. Jednak mi Tereska poslala plátínkový korejský masky, na ty se moc těším, protože vím, že korejská kosmetika je super, o tom mi právě Tereska psala i v dopise, takže za to moc děkuju.
Potom tady mám na vyzkoušení Sleeping Mask od Sephory. Já jsem, myslím, jeden nebo dva druhy měla. Možná je mám určitě i v nějakým videu, ale tuto konkrétně jsem neměla, takže se na ní moc těším. A celkově, co je na vlásky, to já miluju. Potom mi tady přibalila taštičku od značky L'Occitane, takže tu já určitě taky užiju, je nádherná. A jednak mi tam teda dala spoustu vzorečků kosmetiky a nějaký vzorečky parfému. A potom od L'Occitane tady mám teda ještě vodní čistící gel, nádherný highlighter, úplně fakt moc krásný od Essence. Pak teda takovejhle přenádherný lak od Catrice, na ten se moc těším, protože obsahuje spoustu třpitek, takže já si ho nejspíš budu lakovat jako druhou vrstvu. Pak teda, co jsem moc ráda, že se ke mně dostalo, je make-up od Avonu, protože určitě v nějakým spotřebovánu jsem vám konkrétně make-up z Avonu doporučovala. Já měla, myslím si, že možná i tady s tím černým vrškem, ale měla jsem 100% s červeným a byl úžasný. Já když se dívám zpětně na fotky, tak se mně hrozně moc líbí, jak jsem měla ten make-up na pleti. Pak jsem tam teda našla tady ten scrub na ruce od Oriflame. Tady tu řadu Milk and Honey mám taky ráda a konkrétně tento výrobek jsem neměla. Pak tady mám choker, ten jsem jeden čas strašně moc nosila, ty chokery. A pak teda mi poslala takovýhle nádherný laky na nechty. Jednak té kosmetiky je hodně, že já přemýšlím právě, co z toho si nechám, jestli něco třeba dám kamarádkám, i když je tohle reálný spotřebovat. Pak tady mám teda blur stick a to si musím vyhledat, co slovo blur znamená, protože anglicky tomu nerozumím. A nevím, jestli je to korektor, ale zase když takhle přejedu, tak je to takový průhledný, takže to si musím přeložit, co to teda je. A potom tady mám vzoreček ještě šamponu. No a úplně největší radost mám tady z té paletky od Essence, která je teda nádherná. Je to takováhle překrásná skladba odstínů. Já v paletce vůbec tady tyto odstíny nemám. A kolikrát jsem viděla nádherný líčení očí, kde právě byly použitý nějaký takovýto stíny. Takže jsem strašně moc ráda za paletku. Celkově balíček moc se mě líbí, ale ta paletka tam mi udělala fakt velkou radost. Pak tady mám teda ještě vzoreček vůně. A potom takovou to paletku od Catrice, která je teda Narty. Taky nádherný odstíny. Určitě všechny využiju a strašně moc se na to těším. Takže mám teďka fakt co zkoušet. Já rtěnkovej milovník. A potom tady mi přiložila ještě dáreček, tady tu tušku z Avonu, Avon True Color. Celkově tušky Avon má skvělý. Já jsem ráda, že se zase ke mně nějaká kosmetika z Avonu dostala, protože já jsem z Avonu dřív hodně objednávala, ale teď k tomu zase nemám jako přístup. A sama jsem třeba přemýšlela, že bych se do Avonu přihlásila, ale zase si říkám, že by mě to pak nutilo furt objednávat jenom tam. Takže Terese, strašně moc děkuju. Já si jdu tady ty kosmetické produkty uklidit a moc děkuju, sej zlato. Před chvilkou mi volala paní, že mi něco veze a měla nadiktovanou adresu do práce, jenomže já tam dneska nejsem na té adrese. A tak ona se mě zeptala, jakou jí můžu nahlásit teda jinou adresu, že by mi to dovezla. Tak já jsem byla strašně moc ráda a jelikož právě jsem objednávala poslední dny ještě vánoční dárky, tak jsem si myslela, že je to v rámci nějakého balíčku. No a když jsem se běhla dolů po schodech, tak jsem viděla, že přijelo autíčko, který rozváží květiny, tak jsem si říkala, aha, tak to asi nebude to, co čekám. No a koukejte, jakou tady mám nádhernou kytičku, která mě udělala strašnou radost a mám tady i nádherný věnování. Klárko, strašně moc ti děkuji, já teďka ty poslední dny cítím, že jsou takový zvláštní, nejsou asi takový, jak bych si představovala a tohle mi udělalo fakt úplně obrovskou radost, takže já vždycky říkám, že kytka je asi to nejhezčí, co podle mě ženě můžeme dát. Je úplně nádherná, je fakt nádherná, mám z ní obrovskou radost, takže ji jdu dát teďka do vody.
A tohle je něco, co mi fakt teda hodně zlepšilo den a zahřálo u srdce, takže strašně moc ti teda, Klárko, děkuju, jsi fakt zlatíčko. Dobré ráno, já jsem se teďka probudila a budu si umývat vlasy. Napadlo mě, že bych vám mohla ukázat, který produkty aktuálně používám. Co se týče večerní rutiny před umytím, protože já si v 99% umývám vlasy ráno, tak pokud chci, tak si do celých délek dám ten šípkový olej, udělám si takovej drdol na vlasech a jdu spát. Já sama za sebe můžu říct, že nemám zamaštěný polštář ani nic okolo, že je to úplně v pohodě. A dělám to s tím olejem jak kdy se mi chce. Potom tady mám od Coco Choco vlasový sérum, který teda používám do vlasů buď jako v týdnu, když si řeknu, že už mám třeba ty konce takový suší, tak to vetru do délek, anebo i třeba hnedka po tom umytí, tak taky to vetru do konečku. Co se týče šamponu a kondicionéru, tak aktuálně používám tady tuto dvojici od značky Natura Siberica. Já jsem kosmetiku dostala na testování v rámci barterové spolupráce. A co se týče vůní, tak opravdu voní jako zmrzlý bobule. Ono je to teda řada Frozen Berries. A mně se moc líbí, že když si přičichnu, tak tam opravdu to ovoce, takový kyselkavý, trošku cítím. A musím říct, že mi jak šampon, tak kondicionér vyhovuje. Ona je to teda řada určená pro mastný vlasy, ale což se mi teďka hodí, protože když jsem zase začala cvičit, tak mně právě přijde, že mi ty vlasy vydrží dlouho ve fit stavu, že nemusím delší dobu umývat, což je super, protože i co se týče zimy, tak já pozoruju, že si mnohem míně radši umývám vlasy, než právě třeba v létě, protože mi přijde, že to díl schne. Takže se mi hodí, že ty vlasy vydrží díl fit, jak už jsem říkala. A můžu si je teda umývat po delší době. Takže šampon je skvělý, z toho mám ty vlasy takový nadýchaný. A co se týče kondicionéru, tak tam vidím, že ty vlasy jsou fakt takový jemnější. Jdou líp rozčesat, že jednoduše oba dva kosmetické produkty plní to, co mají. Takže z toho jsem teda já sama nadšená. Dneska právě přišel i ten den, kdy si budu dávat zase tady ten barevný přeliv od Framezy do vlasů. Je to odstín 64 Chocolate a používá se tak, že já si prvně umyju vlasy šamponem a potom na celou vlastně délku, na všechny vlasy si nanesu tady ten přeliv, dám si zase nahoru drdůlek a nechám to působit. A co se týče toho, až si pak budu vlásky foukat, tak po vysušení ručníkem si právě aplikuju tady to vlasový sérum, který mi přijde, že je skvělý, protože ty vlasy hezky uhladí a zároveň je to i tepelná ochrana. To sérum od L'Oréalu jsem použila 3x nebo 4x a moc mi vyhovuje. A já jsem si vlastně uvědomila, že mi ségra dávala tady tu tepelnou ochranu od Veli, která prý taky má zároveň ty vlásky uladit. Tak myslím, že teda dneska použiju tohle. Ségře to nesedlo, takže já jsem aspoň vyfasovala novou kosmetiku, kterou teda ráda vyzkouším. Krásné dobré ráno, já tady mám dneska na návštěvě kamarádku Aničku. Ahoj!
Ta teda taky natáčí na YouTube a my jsme si právě řekli, že když máme obě dvě volno, že si uděláme hezký ráno a uděláme si společně snídani. No takže Anička, co jsi vymyslela? Takže dneska si uděláme lívance. A já jsem přivezla na ně pár ingrediencí, takže já je tady budu vytahovat z batůšku. Mám tady borůvky, maliny. Jo, pak tady je čokoládka pro Veronku, takže prosím. Je, děkuji. Bílá Oreo. Pak jsem vzala Alpro vanilku. Měla aha, ne, to jsem neměla. A čokoládu. Myslím, že taky ne. Ty jsou hrozně dobrý, takže to jsem koupila. Pak na to těsto budeme potřebovat jeden tvaroh. Mm-hmm. Vajíčko máš? Vajíčko mám. Dobrý. Vzala, viděla jsem, jestli máš něco, jakoby, tak jsem vzala. Měla jsi někdy? Ne. Tak taky vyzkoušíme čekankový sirup. A ještě teda budeme potřebovat vločky. Na těsto budeme potřebovat 50 gramů vloček. Budu brát jakoby porci pro dvě, jo? Takže 50 gramů vloček, jedno vajíčko, jeden celý tvaroh a jeden banán. To je na těsto. Jo, kypřící prášek ještě. Jo, mám. Jo? Takže to je na těsto. A těsto takhle už je hotový. Trošku tvarohu jsem si nechala potom na ozdobení. A jestli máte, můžete přidat skořici, kakao, perníkový koření a tak. Ještě tam přidám trošku čekankového syrupu, aby to bylo sladčí. A takhle to necháme třeba 2-3 minutky, aby se ty vločky hezky nasákly. A budeme smažit. Takže Aniččiny lívance. Moc krásný, moc se mi to povedlo dneska. Nejlepší lívance v mém životě. Já jsem si to prosím vás naaranžovala, že se mě to celý nějak rozteklo. Ale věřím, že to bude výborný. Jo, taky věřím. Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. Jestli něco fakt miluju, tak je to pad thai. A úplně nejlepší dělají v bistru Pho Tam Beo, takže pokud máte možnost doručení v Praze, tak určitě doporučuji, protože to je luxusní. Já jsem si ho dneska dala s krevetama, miluju ho i s kuřecím masem a určitě můžu doporučit. Jinak moc vám děkuju za zhlédnutí videa a budu se na vás těšit zase příště. Mějte se moc krásně. Ahoj.